Nadace Tomáše Bati uvádí podcast Inspirace Baťa. Dnes s Gabrielou Končitíkovou. Krásný den, milí posluchači a vlastně už i diváci. Vítám vás u podcastu Nadace Tomáše Bati, Inspirace Baťa. Mé jméno je Gabriela Končitíková a působím v Nadaci Tomáše Bati jako projektová manažerka. Dnes jsem si pro vás připravila jedno z takových nejžádanějších témat poslední doby. Když se i kdekoliv otevře diskuze o Baťovi, tak vždycky tak nějak skončíme u baťovského leadershipu nebo toho, jak vést lidi. A je to jedno z takových mých asi nejoblíbenějších témat v poslední době, protože je bezesporu navázané na to, jak se opravdu stát osobním příkladem. A osobní příklad a vůbec firemní kultura postavená na osobním příkladu bude určitě jedno z celých témat našeho podcastu, protože je velmi důležité a vlastně to určovalo celou firemní kulturu. Ale leadership u Baťů. Jak jste mohli u Baťů vyrůst? Co si od Baťů, anebo vůbec z filozofie Baťa vzít pro to, abyste se stali správným lídrem? Tak jedna asi z takových základních vůbec informací je, že lídrem se nestanete jenom na základě čtení knih a absolvování prostě školení o leadershipu. Baťovský leadership byl vždycky postavený opravdu na osobní zkušenosti. Vy jste v lídra museli vyrůst. Jinak to ani prostě nešlo. To se nedá naučit a nedá se to koupit. Tady je odpověď na to, proč každý u Baťů musel projít takzvaným baťovským kolečkem, kdy opravdu jste se seznámili s celým chodem továrny, kdy jste se seznámili vůbec se stylem práce a stylem myšlení i komunikace a vnímání lidí na všech úrovních ve firmě. Firma Baťa nemá v sobě nějaký faktor, který by rozlišoval to, jestli je člověk pro tu firmu více či méně potřebný. Baťa a celá ta filozofie vnímá každého pracovníka jako součást prostě živého organismu, kdy bez jakékoliv té součásti se ten organismus celý stává více náchylnějším, více zranitelným a méně funkčním. Jasně, některou část můžete oddělit, jinou už vůbec ne, ale proto, abyste se mohli stát vůbec vedoucím u Baťů, tak opravdu platilo to, že musíte dokonale znát celý systém. Musíte mít úctu, pokoru a umět tu práci lidí na mnoha úrovních. Nemůžete fakt jako na všech, protože fakt jako ta firma byla poměrně široká a opravdu ty odvětví, jako teď to víte, že to zasahovalo do 36 výrobních oborů, ale musíte o tom mít opravdu povědomí. Oni netestovali to, jestli dokážete být nejlepším pracovníkem a zastávat všechny ty pozice. Testovali zejména to, jak se chováte fakt jako v lidé, k lidem na jednotlivých úrovních. Pokud bylo zjištěno, že prostě někým opovrhujete nebo něco považujete za méně důležité a podobně, tím déle jste u té práce zůstali, abyste k tomu tu pokoru a úctu prostě získali. Dnes, když jakoby hovoříme o tom, jak se stát lídrem, nebo jak zastávat vedoucí pozice, tak nějak osobně cítím, že je to jedna z oblastí, kde nejvíc vůbec pokulháváme za tou filozofií Baťa. Dnes, když se jdete někam odprezentovat, nebo chcete říct, jakoby v čem jste dobří, anebo se ptáte lidem, jaké máš předpoklady pro to být vedoucím, jo, nebo stát se lídrem ve své firmě, spoustu lidí vám vyjmenuje oblasti, ve kterých studovali, jaké tituly získali, kolik přečetli knih, absolvovali školení, kolik prostě mají za sebou kurzů, kolik ovládají cizích jazyků, kde byli na stážích. Kdo vám fakt jako řekne, že je dobrým člověkem, že si umí velmi přirozeným a jednoduchým způsobem získat autoritu, že jedná čestně, že jedná se všemi prostě na rovinu, otevřeně, zvládá základní prvky komunikace v době fakt jako stresu, krize, náročné situace, nehledá viníka, hledá řešení, je první, kdo je ochotný pomoct, najít to řešení, nebojí se té osobní odpovědnosti a jde do toho opravdu naplno. Ty lidské hodnoty, fakt jakoby ten lidský faktor, kdy ten Baťa říká, že vzdělání je důležité, ale je to jenom 20% osobnosti člověka, že opravdu jako 50 až 40% je to,
jaký ten člověk je. U Baťu jste se nikdy nedostali na vedoucí pozici jenom na základě pracovních výsledků, ale právě na základě toho, jaká jste osobnost. Protože opravdu to, co ten Baťa říká, v době krize ti z ní nepomůže génius, ani ten nejlepší pracovník. Pomůže ti člověk, který dokáže fakt jako nadchnout, zapálit, pozvednout prostě tým těch lidí, za kým ten ti lidé jdou, že fakt jako máte krizi a někdo řekne, hele dobrý, stačí to vzdychání, jdeme, uděláme to takhle a prostě umí rozhodnout, umí přijat tu osobní odpovědnost. To byly naprosto základní atributy toho, abyste u těch Baťů mohli fungovat. Další věc, bezesporu, byla fakt jako schopnost zůstat se svým týmem. Baťoviny mají v sobě opravdu krásnou myšlenku, kdy od svých lidí nemůžeš čekat víc, než do toho sám ty dáváš. A pokud se zastavil růst šéfa, zastavila se firma. To je odpověď na to, proč Baťa je vždycky ten, kdo chodí se svýma lidma prostě ve stejnou pracovní dobu do továrny. Proč netráví 2 měsíce prostě někde na dovolené? Proč nemá větší privilegia? Proč cokoliv, než se v té firmě zavede nebo očekává od těch lidí, testuje prvně on sám na sobě. Nikdy se nestanete uvěřitelným lídrem jenom na základě toho, že lidem povídáte o tom, jak se mají chovat, ale sám to neděláte. Tady se fakt jako dotýkáme velmi silného tématu v rámci Baťovin a to je osobní příklad. Vy jste vždycky museli být u Baťu osobním příkladem a to jak jako opravdu spolehlivého, dobrého pracovníka, tak hlavně spolehlivého a dobrého člověka. Celý jeden podcast věnujeme tomu, jak se stát tím osobním příkladem, protože Baťoviny v sobě mají ještě jenom jednu velmi silnou myšlenku a tím je opravdu to, že to, jaký jste šéf, jaký jste lídr, se nepropisuje jenom do vašeho týmu. To se propisuje do jedné celé generace. Dokonce si propočítali to, že jestli máte ve svém týmu 10 lidí, tak ovlivňujete v té komunitě až 70 tisíc lidí. To je šílené číslo. Jak to funguje? To, jaký jste šéf a jakým způsobem komunikujete se svýma lidma, je ovlivňuje. Když budete opravdu šéf, který je nervózní, vznětlivý, nespravedlivý, tak to pouštíte na své lidi. I kdyby ten člověk, kterého se to dotýká, měl velmi silnou emoční stabilitu, velmi silný morální kredit, vždy může nastat ta doba a ty Baťoviny říkají, že nastane. Kdy on to do sebe celou dobu nasává a pak to přijde, on to pustí. Kde to pustí? Tam, kde může, což je většinou doma, vůči partnerovi a vůči dětem. To, jak se šéf chová ke svým lidem, ovlivňuje chování těch lidí doma. A tak, jak to může být negativním způsobem, tak to může být fantasticky tím pozitivním způsobem, že opravdu naučíte své lidi transparentnosti, rovnosti, pravdomluvnosti, tomu, aby opravdu uměli témata odkomunikovat, aby uměli říct ne, aby uměli nastavit ty brzdy v životě anebo naopak si tam vleli tu energii, když je to potřeba. A jim se to začne propisovat do výchovy, do partnerské komunikace, do toho, jak jednáte se svými přáteli. Protože jestli jste opravdu zvyklí z práce jenom na hektiku, stres a prostě to, že to nefunguje, těžko zavřete dveře firmy a přepnete se do módu, že to funguje, je to v pohodě, umíte ty věci odkomunikovat, to nejde. Tady to navazuje pak opravdu na tu myšlenku, kdy ty Baťoviny vnímají člověka jako celistvou prostě osobnost, která to do sebe nasává a pak to dále sdílí. A to je to, co ten Baťa říká, že jestli má jednou přijít opravdu k tomu, že se změní celá jedna generace, že opravdu nastane ten moment, kdy to půjde k lepšímu, tak to musí jít vždycky od podnikatelů a lídrů. Mnoho lidí nechtělo ve firmě Baťa kariérně růst. A to právě z tohohle důvodu. Protože čím vyšší byla vaše pracovní pozice, to neznamenalo, že máte jenom vyšší mzdu, vyšší pravomoci, vyšší moc. Vy jste zároveň měli taky vyšší odpovědnost. A to je něco, co mnoho lidí nechtělo přijat. Protože opravdu vy, když jste tím šéfem, na vás je vidět. To, jak vy se chováte k těm lidem. Oni vás neustále sledují.
neustále jste opravdu pod tím, že jak se oblékáte, jak komunikujete, jak vnímáte, jak sdílíte, tím tvoříte tu firemní kulturu, tím tvoříte firemní komunikaci. Dnes se často fakt jako hovoří o tom, že na to vytvoříš předpis. Baťa vám řekne, že na lidi není možné vytvořit předpis, že trvale možné fakt jako změnit lidi jenom osobním příkladem. A v tom osobním příkladu je úplně všechno. Je to opravdu i jak žijete mimo tu firmu. Nejdůležitější opravdu bylo, abyste se nikdy neodtrhli od svých lidí. A museli jste mít čas a energii na to je vést. Málo se hovoří o tom, že opravdu na vedoucích pozicích u Baťů bývali lidé, kteří měli energii, čas a chuť druhé lidi vést. Protože opravdu to musíte mít trošičku zakořeněné ve své nátuře. Když jste opravdu byli vedoucím u Baťů, neznamenalo to, že musíte být nejlepším pracovníkem. Ani jste nemuseli mít prostě fakt jako ten nejvyšší pracovní výkon. Chtělo se po vás to, abyste dokázali ty lidi řídit. A lidi dokážete řídit a vést, ideálně baťovsky, když to oni ani vůbec necítí. Jak chcete vést někoho, kdo to necítí a neví? To jde jenom tehdy, když ho dokonale znáte. Kdy ho chcete znát? Vy ho musíte mít čas a energii, navnímat. Jak chcete někoho navnímat, když jste permanentně pod stresem, když permanentně nestíháte, když je to permanentně prostě pod tlakem a de facto nevíte, z které do které. Nestíháte jíst, nestíháte mít dokončené úkoly, vůbec se vám nevrací nějaký pocit z dobře odvedené práce a v tom ještě máte ty lidi vést, nemáte to jak udělat. Proto firma Baťa opravdu měla to, že pokud jste někoho vedli a byli na vedoucí pozici, tak vaše denní agenda byla postavená na tom, že jenom 50% času, energie a fokusu vůbec vašeho celodenního mělo být věnovaného tomu, že někde něco přeskládáš, někde si na nějaké poradě, jednání, vyplňuješ tabulku, pracuješ. Těch zbylých 50% je k tomu, abyste vůbec dokázali se potkat se svými lidmi, chvilku s něma pracovat, chvilku prostě něco s něma tvořit, navnímat je u té práce. Mít čas s něma promluvit, mít čas promluvit s osobním referentem a vést ty lidi. Mít prostor k tomu, abyste vydechli, aby prostě vy jste byli v pohodě. Potom můžete vést ten tým, můžete mu věnovat energii. Protože jestli někde platí to, že nemůžeš dávat to, co nemáš, tak je to přesně v tom vedení lidí. Bylo velmi důležité, když jste byli na vedoucí pozici, abyste uměli vypnout. Málo se ví o tom, že třeba fakt sám Tomáš Baťa trávil dva typy dovolené. První byl ten, kdy jel fakt jako s Marí a Tomíkem a užili si ten společný rodinný čas. A ten druhý? Dva týdny na statku Cecilce, což je tady v Zlíňáci, to znáte, je to tady kousek od vily, asi tak 3-4 kilometry, takže i od továrny. Nikdo ho nesměl po dobu těch dvou týdnů kontaktovat. Nic nechtěl vědět o firmě, absolutně. A jediné, co dělal, tak se staral o dobytek, kosil trávu, kydal hnůj, protože si vyčistíš hlavu. Vy se utaháte fyzicky. A když se utaháte fyzicky, tak ta mysl může být šťastná. Tak se mentálně prostě osvěžíte. Prostě máte z toho úplně jiný pocit. Okamžitě vidíte výsledky své práce. A pak se můžete vrátit ke svým lidem a zase je vést. Proto, jestli trávíte dovolené stylem, že jedete sice s rodinou, ale máte s sebou notebook, telefon a včera bylo pozdě na pracovní výkony, tak se na to vykašlete. Protože fakt jako ty baťoviny v sobě mají to, že tohle není hrdina a tohle není lídr a to z jediného důvodu. Jestli se nedokážete od té práce odpojit a máte strach, že bez vás to nebude fungovat, tak je to první sakra silný signál toho, že už ti to nefunguje, protože fakt jako, jestli je jedna základní baťovina, tak to musí fungovat bez kohokoliv. Každý je zastupitelný. Každá činnost musí být dublovaná. A jenom myslete na to, co se stalo, když Tomáš Baťa zemřel. Což nikdo neplánoval, že leteckou havárii. To směl ve vteřině. Co teď s tím? Co se stalo ve firmě? Vůbec nic. První byl šok, co budeme dělat, ale na druhý den všichni přišli do práce a každý věděl, co má dělat. A jelo to pod značkou Baťa s Janem Antonínem v čele dál bez toho, aniž by si toho kdokoliv všiml. Jestli odjíždíte jako lídr,
vedoucí týmu na dovolenou a musíte být na mailu, nebo to po vás chce váš šéf, vaši lidé, je to špatně. Evidentně ti tam něco prostě nefunguje, protože ono by to mělo být tak, jak u toho Bati, kdy on se vrátil po dvou týdnech do továrny a nikdo pomalu si nevšiml, že tam ten Baťa nebyl, protože když tam máš systém a máš tam tu filozofii a ti lidé to přijmou za své, oni tam nepotřebují šéfa. Druhá věc. Pokud si to neumíte fakt jako nastavit, jako pravidlo a vnitřně, že se od toho dokážete odpojit, vy se nikdy mentálně neosvěžíte tak, abyste přišli znovu a neměli profesní slepotu. Celé ten baťovský přístup, který vás nutí, abyste se odpojili, vede k jediné věci, až přijdeš, aby se znovu viděl. Když jste v tom každý den řešíte ty stejné problémy se stejnýma lidma, pod stejným tlakem, mozek jede automaticky a ve škatulce. Firma Baťa nechtěla, abyste měli klapky na očích. Oni chtěli, ať vidíte, tvoříte, sdílíte, ale to můžete tehdy, když na chvilku vypnete. Protože když opravdu vypnete tak, jak máte, a pak se vrátíte, vy během stejné pracovní doby uděláte třeba fakt jako o třetinu, o polovinu víc práce. A to je to důležité. Není důležité zůstat neustále v té práci. Naučte se vy sami, kdo jste na vedoucích pozicích, odpočívat a pak to vyžadujte po svých lidech. Myslete na to baťovské. Nemáme problém naučit lidi pracovat. Máme problém lidi naučit odpočívat, aby věděli, jak je ten odpočinek velmi důležitou součástí toho, abyste mohli správně lidi vést. Protože baťovsky vedete svou energií. Nikoho nebudete motivovat a inspirovat baťovsky k vyšším pracovním výkonům, pokud budete nervní, utahaní, bude to na vás vidět. Vaše komunikace prostě bude velmi strohá, bez emocí, bez zážitku, bez pozitivního náboje. Lidé si vytváří vztah se svýma lidma, si ten vztah můžete vytvořit jenom tehdy, když s něma budete trávit čas a budete na ně mít čas. A ten čas bude efektivní. V momentě, kdy jste utahaní, hladoví a na světě nešťastní, s váma ten čas nikdo trávit chtít nebude. Takže ty lidi v takový moment nenuďte. Prvně si to srovnejte prostě sami, ať je to z vás cítit. Protože lidé jdou za těma, kdo tu energii a ten životní náboj mají. Takže máme právě fakt jako období prázdnin, jo, prostě a je to fakt jako krásné. Využijte to k tomu, abyste regenerovali. Jestli chcete být lepším lídrem, mít lepší leadership, naučte se odpočívat, ať máte tu správnou energii a ty lidi dokážete vést správným směrem. Mějte se krásně a těším se na vás někdy příště. Vaše Gabriela. Pokud vás téma Baťa zaujalo a rádi byste se o něm dozvěděli víc, využijte Akademii Baťa. Podrobnosti a aktuální termíny naleznete na stránkách Nadace Tomáše Bati www.nadacetomášebati.cz.